Ukazuje se, že 2 roky výcviku nestačí. Nejen nepřítel, ale i důstojnická buzerace. Víte vůbec, co vás čeká, nevíte? Ano, co? Ne! Útočí na vojáka ze všech stran. Máte spojení? Nefunguje. Nefunguje. Abyste se naučil navazovat spojení ještě 1 rok navíc. Humorný pohled na nelehký vojenský život. Co je to za prase, ten šofér? Nechám ho zavřít až černá! Tankový prapor. V neděli ve 22 hodin na CS Filmu.